Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané H3. Začneme prvním cvičením, kde je tradiční zadání přečti sloupce. Společně přečteme sloupce těchto slov. Pojďme na to. Pozor na první sloupeček. Všechna tři písmena na jednou. Nádech. Hot. Roch had. Hůl. Výborně. Druhý sloupeček. Nádech. Hokej. Pohár. Pohon. Hotel. Tato slova byla náročnější. Teď se podíváme na třetí sloupeček. A tři slabiky. Tak jdeme na to. Pořádný nádech. Jahoda. Pohoda. Náhoda. Házená. A je tu poslední sloupeček. Čteme. Johana. Helena, parohy, výhody. Společně jsme si přečetli celé cvičení. Nyní přerušte video, čtěte ještě jednou, dvakrát, no a přitom si k obrázkům vyhledávejte vhodná slova, která barevně označíte. To znáte. Takže prosím, přerušte video a dejte se do práce. Vraťte se, budeme ještě dělat interaktivní cvičení. Výborně máte hotovo. Tak nejdříve si porovnáme řešení těch obrázků. Tak na tomto obrázku je. Uh -huh. A slovo najdu kde? První sloupeček. Třetí slovo. Je to had. Pod tím je hůl a to slovo je také pod tím slovem předchozím. Dál. Jú, tady je přilba, hokejka, brusle, pluk, puk. To dává dohromady. Mhm, ano, to je výstroj na hokej. První slovo ve druhém sloupečku. Další. Vítěz dostává. A to je kde je napsáno. Jo, druhý sloupeček, první slovo. Pohár. A máme tu ještě jeden obrázek. No, tohle to tady jsou. No a kde to je? Až ve čtvrtém sloupečku třetí slovo. Jo, parohy. Výborně. Takže jsme si porovnali řešení. No a podíváme se na procvičovací interaktivní cvičení. Pouštím to trojkou. Čtěte na hlas. Hod. Roch. Had. Hůl. Hokej. Pohár. Pohon. jahoda, pohoda, náhoda, házená, Johana, Helena, Parohy, výhody. A hoď jsme již měli, tak výborně. A na závěr si toto cvičení přečteme, ano, jako psací písmo, zapsané v psacím písmu. Tak, je to vidět? Výborně. Děkuji. Když čteme psací, tak čteme řádky. Jdeme na to. Pořádný nádech a důraz na první slabiku. Dupněte tam hlasem. Hod. Hokej. Jahoda. Johana. Druhý řádek. Roh. Pohár. Pohoda. Helena. Třetí řádek. Had. Pohon. Náhoda, parohy. A poslední. Hůl, hotel, házená výhoda. Výborně, zvládli jsme slova, která jsou v prvním cvičení, a jsou to ještě další interaktivní cvičení, která si necháme na následující videa.